Jak se to odráží? Na midu, minus. Minus. Poslední je u venty. Poslední je u venty. Nice. Pičo, vy jsi fucking bitch. Já se dávám. Pičo, jsi kako. Fejguči se svým optimálním nákupem. Jí zabijí Vítka! Ty vole, to nevím, že tam bude. Já jsem chtěl říct Zeuse ještě na tebe tady. Já mám Zeus! Pyšle. Je tady, je. Furt main. Jo, je tam furt, poslední. Teda, dva jsem. A vypo. A jde. Rozbíhaj. Oba dva. Minus. Vy to vypojil, ty jsi kurva dobrej, ty vole. Aleši, ty co jsi tam dal, ty kokot, vole. Když se nagnu, já půjdu. Jebe, ty dál, vole. Jebali, čau. NB, upečkej, proč mám dovolit, že ty. Pěkně. Pěkně? Bič, pěkně. Ho! Ještě jeden. Nice! Já tam vyjebali, kámo, do vesmíru. Tohle mnou. Nemůžu vyjebat. Jedem, pojď, pouště mi. Forklift jeden. Minus. Nice. Ještě jeden side, pěkně. Vypo side potom, jo? Fork poslední. Poslední fork. Možná. Mám tři jabka, neudělám nic, mám tři jabka. Na forku. Tam. Nice. Špedo, vypo side. Ah. Ale on, ty vole. Máš nejhorší orientaci, jsem kdy viděl. Nevadí. Já odjedu žít. Ponek mi jet. Peda tě vypne. Jak je rozstřílet ty čurák, kvůle zombie. Dobrý. Cože mi zlomíš? No. Nezlomím ti nic, ale to jí mám moc. Smoke je na midu. Velký slova, malej penis. Budeš, Pedo? Minus jeden. Vyside, že? Jo. Pěkně zvedl. Pěkně! Daj! Máš tady AKčko. Byli tam ještě dva, jo? Nejte, ty bylo vole regál, pičo. Vypem. Jehajvej. Jak to je? Pičo, proč? Nice! Ne? Proč jde ke mně, ty vole? To je retardovaný Špeda. Protože tohle to jsou retardovaný lidi. Je ten headshot? Vidím. Flash? Na sajtu ještě. Ještě na sajtu. A CT vypo. Jeden na sajtu a ještě CT. CT vypo. Minus mid? Pěkně. Chce smoke, ty vole, přes flash, pičo. Jedna, posledně na. Lentuju pro tebe, Tomo. A vypo. Minus. Pěkně! Jdeš do smoke, do flashy ti dám, čuráku. Ale šlajpor, jak čo. Já jebe. Jedem! Máš se trefit do ty pěstě, jedem. Ne vole, do předloktí. Až mi nás do ramena, kámo. Opa, já nemůžu, počkej, já jdu na to auto. Auto jsem zabil jednoho. Ješ, Tomáši. Je v sajtu jeden. Pošel do sajtu. Jeden asi půjde main, bacha. Jo. Jde main. Nice, nice, sajtu lás. Flashu ho. Granát máš. Na blízko. Nice! Rozbito. Pěkně. Pěkně Špéru. Nakonec potom Fragger, kámo, ti jde. Jaký fragy jsem dával, ty vole. Na to se jdu bych, co?